Jelikož jsme co do výšky sněhové pokrývky na sjezdovkách jedničky, tak se dnes sklouzneme právě po jedničce turistické. Vězte, že aktuálně máme na sjezdovkách mezi 80 až 110 cm sněhu, což je rekordní výška od sezóny 2005-2006. Málo kde v Česku se mohou na horách něčím takovým pochlubit. Sjezdovky po pravidelných úpravách velkého množství v předchozích dnech napadaného sněhu a jeho slehnutí vydrží po celou dobu lyžování ve výborném stavu. Pohledem z jiných koutů země je to asi dost těžko uvěřitelné, ale na šumavském špičáku zažíváme zimu, jaká tady dlouho nebyla. V sobotu 27. i v neděli 28. ledna si u nás navíc můžete otestovat lyže Rossignol zdarma, a to včetně závodních modelů. Potřebujete jen průkaz totožnosti. Jinak se o víkendu opět nekonají žádné akce a všechny sjezdovky jsou volné bez omezení jenom pro veřejnost. Čekací doby na lanovku nejsou v pracovních dnech týdne vůbec žádné a o víkendu v řádu pár minut. Tak neváhejte a zavítejte k nám.